Ahoj, ahoj, vítejte při dalším pokračování série, ve které se projídáme do Farlands a Štral, tentokrát u 179. dílu. Doufám, že jste se měli dneska převelice dobře a že jste připraveni na další pokračování této krásné cesty. Teda nevím, jestli je krásná, ale minimálně pro mě ano. Takže buďte všichni vítáni a povídejte, jak pak jste se dneska měli, jak pak jste se vyspali, co pak jste měli dneska dobrého k jídlu. A vítejte, ahoj, ahoj, vám všem do jednoho, do jedinkého, do jedné, do jedinké. Ahoj, ahoj. Takže pome. Co to zase za šílenost staví? No to já nevím, forže já jsem tam u něj ještě pořádně moc nebyl od té doby fakt, jak jsem říkal tenkrát, že jsem tam nebyl, takže nevím, nevím. Ale určitě něco pěkného bych typoval. Ahoj Aspráhu, budeš vítán. Jak pak ty se máš dneska, hele, co jsem říkal. Jak pak se ti daří, ahoj, ahoj. Vítej mezi nás zase jednou. No já musím tamhle, k těm, ano, slepičkám, tohle jsou totiž slepičky, kdybyste to nevěděli, tak tohle to jsou slepice na pána. A bude tam 101. Věc. Nebo ne jedna věc, jedna ovečka nám to všechno dá. I ona vícero, tak jo. Takhle a jde se. Ahoj, to byl Lukáši Fiši, děkuji ti moc za follow, vítej do TKJK, doufám, že ti tady mi s námi bude líbit a že ještě někdy přijdeš, když followuješ, tak budiš vítán, ahoj. Vítej, vítej. Jak pak ses měl nám pověst, nebo tak? U koho? Těžko říct, Bulboji, u všech možných. Všeho možného. Ahoj Minery, vítej i ty, jak pak ty si máš dneska? Smíření ti přesně tak, jsem tu pořád příteli, no prosím tě. Tak já jsem nevěděl, ale tak to vítej tedy tím pádem, já jsem si tě nějak nevšim. Jenom pracuji na tom PC, takže koukám a však nepíši. Tak to jo. Tak to je jasné potom. To je potom jasné tedy. Staví nějaký nový království, je ten hodnej. No tak, ať mu to šlape od ruky. Dobře, asi od ruky mu to šlapat nebude, ale ať mu to jde od ruky. Myslím si, že to zvládne bez nějakých větších problematičností, takže snad mu to půjde, no. Ale už se zase vrhnul do novýho, jo, já myslel, že tam stráví ještě víc času teda, no. To je docela hodně rychlej. Viděl jsi tam Nakašiho, kde pak myslíš, Tony? Jakože... Nevím, těžko říct. Asi ne? Aha, jinak, teďko před chviličkou jsme si tadyhle usmysleli, že ty, nebo já jsem si usmyslel, že ty zlatý bloky budu vytvářet, teda ty zlatý jablíčka budu vytvářet vážně až při tom 200. dílu, takže ještě nějakou dobu to vydrží asi snad. A jinak ahoj Bajde, ahoj ahoj, vítej do chatu, přeji pěknou jablíčkou procházku, děkuju moc, děkuju a YouTube strafí tebe, YouTube strafí vás všechny. Tak jsem zpět, vítej naspět, Kubo, dobrou žízeň přeju. Dobrou žízeň. Chrám hashtag 1. Teda, no, hashtag 1. Tak to tedy je. Je to první dnešní chrám. Jsem zvědavý, kolik jich dneska bude. Doufám, že jenom jeden. Protože jestli vícero, tak se obávám, že asi budeme trošičku muset tady nějak skrouhnout inventář. Říkal jsi, že jsi viděl slepice. Tak to dvojtečka O v tom případě. To dvojtečka O. Tak byly tam slepice. Takový ovečší slepice, že slepice everywhere. Co teď děláš? Doporučuji podívat se do popisku streamu, Lukáši, je to tam všechno psáno. Řeknu ti to zběžně, jdu na západ do Farlands ještě dál, nakonec Minecraftu. A další věci, tak ty se asi dozvíš v popisku, je tam všechno možný napsaný. Teď má na streamu 100 lidí, jo, on tam mývá nějak takhle kolem té stovky, no. To je pravda. To by tak nějak odpovídalo. A to je pro vás, vybrali rychle odkazy na podporu pro všechny čtenáře do košíku, zobrazit profil Dafuk. Dafuk, jakože slovy Dafuk. Já bych bejt s tebou bral trošičku jiný prášky, tyhle ty ti očividně moc neprospívají. Nakaši to, když miluje slepičky, já vím, no, ale tak jakože to neznamená, že je slepička. Nebo je? Nebo nevím, jak by se teda dostal minimálně takhle k mýmu singlu. Jakože obávám se, že to by asi nezvládnu. Na to je asi až moc malá slepička. Když těžko říct, no, jeden si nemůže být nikdy jistý, ale typu, že asi tak. Ano je, je jo. Že by to byl slepičák. Jak jsem na tom vůbec s tím, jak jsem na tom s tímhletým, blbě. Musím tadyhle sehnat nějaký dříví. A ano, je tenhle, dejme tomu nějaký takový divný les, takže
savanový les, tak seženeme tadyhle nějaký tyhle ty stromešky, ať máme dostatek dřeva na všechny příležitosti. Tak a jezdimeš. Na mobilu mi to dává nabídku slov a to z toho vzniklo. Tak nevím, proč to sem píšeš, jako no, ale tak OK, když to říkáš, tak ti budeme věřit. Budeme potom věřitelé pořádní. Jak už mám zase 21 levelů skoro, to je neuvěřitelné totok. To je neuvěřitelné totok, nechci o ně přijít, ale stejně se sem musím jít podívat. Takovýhle ravíny ty mě vždycky zajímají. A vesnička, no jo. Jako za starých dobrých, pořádný náhody při hledání nějakých, nebo ne při hledání, ale při nacházení nějakých věcí. Jo. Mhm. Ten dům se ani nevejde do záběru. Tak podívejte se na to, ten dům je jakože docela nemalej. Nechtěl bych jako dělat takovýhle základy. Nechtěl, opravdu že ne. Tady taky. Ne, už jsem se bál, že je to tady to samý. To je docela otřesný dům, jakože... Tohle je zase naopak otřesná, docela... Otřesná farma na to. Na věci. Božínku. Pánové! Kam to dáváte ty oči? Chci neudáš sekirku, protože ji nemám kam dát. Tak, rošťáci dneska nedali kvalitu obrazu, no jsou rošťáci teda, to bychom měli přikázat. Si musím dát už tadyhle 100, jdu si tamhle sehnat 21. level, ahoj. Za 8, no teda, ale ty seš jeden. I ty jeden, to se mi líbí docela. 3. Tak, 21. level. A 21. kousek ještě dokonce, jdu si tady vyměnit vodu a jdeme teda dále, protože tadyhle 100 asi nemá cenu moc prozkoumávat tu vesnici, ještě tady přizabiju. Jak to tak vypadá. Mimochodem ani nevím, že to má vždycky konec. Nebo ne vždycky, ale nevím ani, že to má konec. Ty studny. Radši jdeme. Zase základy do pekla, v skutku. Ahoj Koudne, nevítej, jak pak si máš dneska, jak pak to jde? Ahoj. Takže jsem si upravoval skin a najednou jsem na nová skin našel krásný skin. A tak jsem si ho stáhl a uploadoval a moje laborat bude dokončena k obědu rybiška s bramborem, koukl jsem se na to video, nekouknul jsem se na video, je mi líto. Nějak jsem se k tomu nedostal, ale tak gratuluju ke skinu teda tím pádem, gratuluju převelice. Tak ať se ti daří, ať se ti líbí. Dá si to jdu vyfotit, nebo nejdu? Dá se to odsud vyfotit, nebo nedá, tamhle odsud to bude hezčí fotka. Pochybnáš to vesnička, v skutku. Něco v tom smyslu, že smír... No co jako? Co jako prostě, já nevím, ale jakože... Ne, prostě jenom otřesný, no. Tak. Takhle se mi to líbí, takhle by měly ty studánky být všude, abych vždycky, když někde ztratím vodu, tak abych si mohl hned vzít další. Abych se nezlobil úplně. Nevím teda jak vy, ale já ne. No, co naděláme? Co naděláme, hold? Musím tady takhle občas taky trpět a být bez vody, ale... Zatím jsem se snad kvůli vodě ještě nezabil, že ne? Nebo určitě jsem se kvůli vodě ještě nezabil, takže... To je docela v pořádku, tenhle ty věci. Nemusím se tady kvůli tomu nějak stresovat, že tady nejsou žádný navíc studánky. Lepší nějaký, jak nějaký. Kolik máš FPS, Uka? No, to dozajista, jako s tím počítej. Už se k tomu chystám, jakože... Již brzy je ve vašich kinech. Vesnička chaosu, tam asi neměli dobrý známky z hodiny stavění. Co jako? Jak jako z hodiny stavění? Že hodina stavění, to nevím, jestli je úplně nejbujnější věc. To bylo Valchyho, jinak čaj výborný, no, tak to je dobře, to doufám, že si pošmáknul. Nebo pošmakuješ, protože čaj to je bujná věc, to jako... Zase vyplatí. Mám taky rád čaje. A taky bych si nějaký měl dát. Už jsem neměl zas nějakou dobu. A
Aktuálně se našli 2027 chrám, 2035 vesnice, 2037 studna, 2038 studna. Jo. Tyhle ty struktury, tak to je docela častá záležitost. Pohybuješ se VSAD nebo šipkama? No, vzhledem k tomu, že jsem levák, teda že jsem pravák, tak to má, tak VSAD. Na tom, na šipkách bych to asi jakože moc nedával takhle, no. Hlavně, já nevím, já si myslím, že i kdybych byl levák, takže bych asi preferoval spíš VSAD. Už jenom kvůli, záleží, jak bych byl naučený, no, ale vzhledem k tomu, že tam není tolik možností potom, jak mačkat jaký klávesy navíc, tak je to prostě takový pro mě, nevím, přijde mi, že to pro každýho asi takový nějaký užitečnější to takhle přes VSAD. Šipka má rebel, no tak proč ne, že jo? Tam více lidí, kteří jezdí přes šipky takhle na Minecraft, tak proč ne? V obou případech se tě zabil Creeper, no, naprosto krásný. Měl feniklový čajíček, o, feniklové koření? To mi připomíná Asterix a Obelixe opět. Jak tam takhle Asterix a Obelixem zachránili tu fenickou loď, jestli se nepletu? A měli tam feniklový koření? Ne, to neměli feniklový, to měli nějaký jiný koření, takže nic asi. Tak, holt nic. To měli nějaký úplně pochybný. To byla jenom fenická loď, ale tak je to podobný. Taky šipkami, no, však říkám, proč ne? Čau, pozdrav mě, plz. Jakože když někoho pozdravíš, tak je... Nebo je slušnost někoho pozdravit, ale povinnost odpovědět mi přijde. Nebo aspoň takhle jsem byl teda vychovávaný, tak... Nevím, ale přijde mi trošičku blbý říct potom zatím pozdrav mě, plz. Když mě pozdravíš sám. Jakože takový zvláštní. Ale budíš vítán. Budíš vítán, Anix Play. Budíš vítán, jak pak ses měl dneska, jak pak ses vyspal, co pak jsi měl dneska dobrého kýdlu. A ahoj. Jak pak to jde dneska? Já to mám takhle, šipky pohyb. Čekejte, já to musím vzít tudy. Šipky pohyb, insert inventář, control skok, right shift krčení, fn zrychlení, jinak všechno stejně, jasně no. Zaujímavé. Dneska jsem se měla fajn, to je dobře, bajde. Vyspala jsem se fajn, a nic moc jsem nedělala, no, tak to je správný den, to se mi líbí. Já jdu radši takhle, tamhle vidím nějakýho pána, který očividně moc nejí. Vypadá až moc hubeně. Až jsou mu skoro vidět kosti. Nebo ne skoro, tomu už jsou vidět kosti. Sakra, co to dělal ten pán? On je podvyživený. Ne. S tím budeme muset bojovat. On není hodnej. Skoro nejí. Tídu jsem měla karbanátky s bramborovou kaší. K večeři sýr s hranulkama a tatárkou, takže tak, to zní dobře. Ne, můžu jet tudy, dobrý. A na večer jsme jeli s mamkou na večeři. O, a co jsi měla dobrého? Nebo co jste si dali dobrého? Až co se říká, do třetice všeho dobrého. V skutku, no, forže, v skutku. Smrt zdraví všechny, plz. No, v skutku. Když jsem mod, vidím, že jsem mod? Ano. Nebo myslím si to aspoň. Mělo by to tak být. Co hraješ za hry? Jo, vyspal jsem se dobře a jedl jsem sem kaši ráno. Doporučuji podívat se, to zní dobře, ale to doufám, že si pošmáknus. Ale podívej se do popisku streamu, je to tam všechno psáno. Takže tak. Doporučuji si ho pořádně přečíst. Tak když mi to vyhovuje, nesnáším ty, kteří mi říkají, že jsem několika hvězdičkář, protože hraju na šipkách, však jako teď je to na tobě, že jo, prostě jak hraješ. Můžeš hrát, nebo můžeš si tam pohybovat a celkově s tím být zžitej mnohem víc než lidi, kteří hrajou na VSAD. Tak jakože já nevím, ale proč? Proč tě odsuzovat kvůli tomu, že hraješ na šipkách? Relativně úplně jedno. Jenom bramborový řízek a kuřecí kaši? S kuřecí kaší? No všichni přece. To je náhodou dobrý ten, dobrá kombinace. Nebo ne? Anix Play. Podívej se teďko prostě do popisku, máš to tam napsaný, všechno tohleto, doporučuji si to přečíst. Jakože, proto ti tam odkazuju, protože je to tam napsaný.
Spíš naopak, Kubo, spíš naopak. Minecraft is love, Minecraft is life. Ale tak co už, jak jsi to udělal? Co, jak jsem udělal? Ten popisek? To jsem já nedělal, to udělal Alchy. Já to mám akorát to, jak já tady mám akorát takhle to nastavený, aby se mi takhle zobrazovalo, když je potřeba. Jak jdi? Ty tu kaši občas brambory jenom? Co? Jíš kaši občas brambory jenom? Jo takhle, já kaši moc nemusím. Kaši moc nemusím, takže tak. Hejte kamarádi, ahoj, ty Darlende, vítej, jak pak jsi měl dneska, jak pak se ti daří, ahoj, ahoj, ahoj tebe, Luci, taky vítej. Jak pak jste se měli dneska, jak pak jste se vyspali. To je jiná scéna a zkrátka nebo jinak. Ano, je to jiná scéna a zkrátka. Jinak jsem to nevyřešil žádným jiným způsobem, takže tak. Nebo jiným způsobem jsem nepřišel na to, jak to udělat, než přes jinou scénu. A dělala jsem na kronice, no to je super bajde. Ráno jsem vstala, tak mi psala jedna nějaká osůbka, že se včera potom, co jsem odešla ze streamu, stalo něco, co musí být v kronice. Vidíš, ani nevím co? Prosím tě, co tam bylo? Takže jsem koukala x hodin na záznam streamu, jen abych zjistila, co se tady dělo. A aby ta osůbka byla šťastná, tak jsem nám přidala, takže kronika už je zase o něco rozsáhlejší. A co to bylo? Vůbec nevím, ani majde. Prosím tebe. Jakože GV, jak nám tadyhle poradil, tadyhle s tím, jakože nás tady vyrektil, nebo o co jde? A jak se máš? Ahoj guláši, vítej, mám se dobře, děkuji za ptání, co pak ty? Jak pak se měl dneska, jak pak se vyspal, co pak jsi měl dobrého kýlu a ahoj? Český plugin je ta zkrátka, není to přes žádný plugin, je to dělaný ručně přes obrázky. A jak se máš? Jo, to už jsem čet vlastně, no dobře, dobře. Ale jo, mám se fajn, jen se mi trošku rozbil PC, ne, to je špatný, takže na tebe koukám na mobilu, prosím tě, a co jsi s tím dělal? Jenom tak, protože si řekl, že muže se rozbil, nebo co se nám dělo? Jak jsem udělal smírnýho bota? No, to je prostě jiný účet na tom, na Twitchi. Takhle jsem si prostě založil další účet, který jsem pojmenoval smířený bot, a toho jsem propojil s Ankbotem, což je takovej takový prostě program, který si stáhneš přímo do počítače a ten si můžeš propojit s jakýmkoliv účtem, který ti potom může u tebe na kanelu dělat něco jako bota. Takže proto jsem si udělal smířeného bota takhle. Je to rybobek. Jaj, rybobek, ne, bajde, to si děláš ze mě srandu, to ne, to je strašný. Nevím proč tam prej musí být, ale co už, no to je strašný. Ta kronika už je plná kakanců, no to je nádhera, to se vyplatí. Tak to mám radost teda. To je věc, která mě fakt těší. Mám se dobře a měl jsem řízky. Jaký jsi měl? Kuřecí kuřízky, vepřový kuřízky, mletý kuřízky, holandský kuřízky, nebo jaký pak? Jsem už nějaký dobrý kuřízky. Jsem zpět, vítej na zpět Nelisko, ahoj, ahoj. Tak ty ses navrátila, no teda, tak to je pěkný od tebe. I ty jedna. 15 hours. 15 hours, gratuluji ti moc, Meteore, gratuluji ti převelice a doufám, že tadyhle uvidíme i při dalším nějakým achievementu, co se tak jako hodin týče. Gratuluji převelice, nádherný čas. A děkuju za 15 hodin času, strávenýho tadyhle, doufám, že to proste, nějak tak postupem času. Kuřízky, kuřecí kuřízky? Tak to jo, tak to doufám, že byly dobrý. Ani nechci vědět, co jsem s tím PC udělal. Aha, no, tak to zní děsivě. To bude docela asi nepěkný. Ten pán, který tadyhle teďko proletěl kolem mě, byl docela asi naštvaný. Asi nemá moc rád déšť, řekl bych, že je z cukru. Myslíte si, že endermeni jsou z cukru, proto se bojí deště? To zní jako docela jako, že by to tak mohlo být. No, bajde, nedivím se, taky jsem byla šťastná, že jsem koukala tak dlouho na záznam jen proto, abych zjistila doslova jen kakanec. No, bajde, já ti negratuluju. Jakože to bych nechtěl úplně na to koukat jenom kvůli tomu. Vítej naspět, Kubo, vítej, děkuji moc. Jsem nevěděl, no, Tony, vidíš to, tak už to víš. Tak už to víš. Mě dneska tak strašná zima, prosím tě, máte tam zimu, jo, Kefo, kolik tam máte stupňů?
Jakože mě je docela teplo teda tady, jak tadyhle byly otevřený takhle ty dveře, tak jakože já mám tady, nevím kolik tady mám stupňů, ale musím mít takhle i pyžamo, když mám na sobě, tak mám vyhrnutý nohavice, vyhrnutý rukávy, všechno, úplně jakože nic moc. Dobrý den pane Venco, vítejte, jak pak se máte, já jsem naprosto parádně, co pak vy, dvojtečka DDD i vám? Jak pak tebe to dneska jde? Jo, teď když budou prázdní, tak to určitě proste, tak to je dobře. To je jedině dobře. Černý cukr, no jasně. Proč ne, když může být fialový květák, tak proč by nemohl být černý cukr? Nebo fialový brambor, nebo nějaký takovýhle kraviny. Doma 27, venku 11, venku 17, no to není teda moc. To teda není zrovna třikrát moc. A 21, tak to není zas tak strašný. Jakože já jsem zvyklý teda tady mít v pokoji i míň. Že těch 21, tak to je tak ideální na to sezení pro mě, no. Mívám tady tak jakože kolem těch 19 až 21 v průměru, jakože takových těch v tom normálním časovém pásmu. Když je vedro, tak tady mám tak k těm 25, a když je zima, tak třeba tak těch 17, no. A to už si většinou topím. Takže to už zase tady nemývám. Tak to teda jakože nic moc, kefeo, no, nic moc. No, tak se pořádně zabal. Ať nenastydneš ještě víc než si říkala, že seš, nebo nevím, jestli ještě seš, ale než jsi byla minimálně. A bude. A bude. No, lajko 8,9, no teda, tak už se blíží k té desítce, koukám. Taky. Teda, to jsou mi ale věci. No plavání dneska jsem vzdala a plavala za mě Timinka, voda 14 stupňů. Ježišmarja, 14 stupňů, tak to by se mi nechtělo. Do toho bych asi moc neles. Nevím teda jak vy ostatní, ale já moc nemusím takovýhle ty studený vody. Na mě jak voda nemá aspoň těch 20, tak do ní moc nechci líst. Což teda většinou nemá, takže moc nelezu do vod. A celkově jakože takhle co se týče nějakých českých vod, tak teda já to moc nemusím. Já jsem tadyhle v tom rozmazlený a maximálně, u nás si vlezu maximálně tak někam do bazénu, i když taky moc teď konec, jsem nebyl už dlouho v bazénu. Ale když to tak jedně, tak nějak moře. Já nevím, pro mě je to taková příjemnější voda. A taky bych asi všude nevlez. Nevím no, jsem divnej. Já si budu mít chřipku nebo co, ne. To ne, kefeo, to je špatné. To bych nedělal. Víte, kde je lanulu? Já bych řekl, že doma. Ale tak jakože jeden si nemůže být nikdy jistý. Devět hodin, no, lolajko, gratuluji ti moc. 9 hodin, nádhernej čas, jakože roste ti to, roste. Gratuluji. Gratuluji, renuji. Smire, a do záchodové vody by si šel? Proč bych tam chodil? Ty tam za stolik není, doma právě není. Ne, Lanulu? Prosím tě. A kam šel? Nevíš? Kam pak se ztratil? Dám si sprchu, zahraju lolko, pak půjdu lehnout a koukat ještě na stream. Tak jo, Meteore, zatím ahoj. Já jsem vůbec neviděl Lanulu, že jo? Taky nevím vůbec, Kefil, taky nevím. Těžko říct, kam se ztratil tenhle ten rošťák jeden. Rošťácká. Pojďme si všichni uvařit čaj nebo čokoládu, aspoň si zahřejeme. No takový, vaření čaje nebo čokolády, to je bujná věc, no. Já třeba čokoládu úplně moc nemusím, takže to by pro mě asi moc nebylo. Šel prý na nějaký stream? Prosím tě, Lanulu. Že by byl někde na streamu, jo. To se mi nějak moc nezdá. Na jakém streamu by jako měl být? Ahoj Meteore, měj se zatím, jde zpátek dobrou, jo, měj se když tak, kdybychom se neviděli, tak dobrou noc, dobrou chuť, ale snad se tady ještě nějak spatříme, takže zatím ahoj. Můžu s tebou do lodi, obávám se, že na této verzi se mnou do lodi asi už moc nemůžeš. Jakože teoreticky by to možný bylo, ale
asi to nebude úplně nejlepší nápad. No, myslím si, že bychom se tady docela tlačili, že tahle ta loďka je taková nedělaná na nějaký extra velký nástupy a že by to nebylo úplně ideální. Dneska 860, no bajde, to je pěkné. Pořádně ti to vzrostlo. Pořádně. Takže gratuluji Renui k těmto velkým hodinám. U Chodíka není, u Lenouška není, ty jsi jediný, kde by mohl být, prosím tě, Lanu. Tak možná, že tady je? Vypadá to tak. Tak jestli tady je, tak já zdravím Lanu. Teleported to Snetu Redstone Mir. A jej, to tady budu mít zase plno, koukám v té hře, co? No to bude teda jednou paráda. Řve to, ta písnička? Já myslím, že nebude zase tak řvát, ne. Jestli řve, tak ještě řekněte mi ostatní, jestli to řve, ale mně to přijde, že to tak akorát. Že to není jako o něco extra víc než obvykle. Nevím teda, no, ale nepřijde mi. Těžko říct, jakože nevyznám se v tom, takže nevím. Trošku řve, jo. Když na tom serveru jdu na tebe tp, aha jej, to jsem se bála, neřve to, tak já nevím. Jsme zavolej ho, halo, lanunu, dvojtečka halo, lanunu, dvojtečka halo, tu, dvojtečka halo. Volaný účastník je momentálně nedostupný. Opakujte volání, prosím později, tu. No je mi líto lanu, nějak to nezvedá lanulu, asi mu budeme muset zavolat později. Doufám, že do té doby se tady nějak ukáže. Mně to nevadí, budeš mít velký plno. No, to v skutku bude velký plno. Že bysme tadyhle ten díl pojmenovali velký plno? Jakože to zní tak divně, že by to až mohlo jít? Ale nevím, no, jakože zatím tady velký plno není, takže zatím bych to takhle nepojmenovával. Zatím je tady až moc dvou lidí. Měsíc a týden, prosím tě, Venco, to jsem ani nevěděl, že jsi tady takhle dlouho, já myslel, že jenom chvilku, že nějaký zase týden, 14 dní maximálně, ty už měsíc a týden. Nějak utíká jakože hodně rychle. Aha, Lanulu joined the game, no budiš vítán, Lanulu, a pak, že tady nejseš, viď. Tak, budiš vítán, ahoj, ahoj. A Xaroxík, děkuji za follow, Xaroxíku, vítej do TKJK, ať si ten mi známý líbí a doufám, že ještě někdy přijdeš, ahoj, ahoj. Jak pak to jde dneska, jak pak ses měl, jak pak ses vyspal, nebo něco jiného pěkného nám pověz, nebo nám nic nepovídej, to už záleží jenom na tobě, ale bylo by super, kdybys nám něco pověděl. Bajda join the game, a jej, no všichni tam joinují game, no prosím vás, tak prosím všichni připojit do hry, join the game, Lukáš taky, no teda, tak jo, tak se všichni napojíte pořádně a ať to můžeme pojmenovat velký plno, nebo jak to bylo. Nic moc. Všichni pojďte ke Smirov IP, hraj Triton Smir. Jaj? Že Lanulu mě zase hledal, no jo, je to tak, Lanulu, zase tě hledal, no. Je to rošťák, a nějak jsi se nehlásil, živeče. Nějak jsme tě chvilku nemohli najít, asi jsi byl chviličku mimo signál, nebo já nevím, asi jsi jel zrovna někde v tunelu, nebo jsi zrovna připojoval, tak ti to hold sežralo nějaký data a už ti to nezvládalo zavolat. Ale tak budiš vítán, no. Dnes mi bylo výborně, no tak to je super, to se vyplatí. Codemane, ty už jsi tady podruhý? Ty už tady jednou byl? Jestli se nepletu, jsi připojoval hned na začátku, ne? Tebou to všechno začalo. Jak připojit? No takhle přeci. Pořádně, takový připojení to je bujná věc. Vydá to barevné písmo. To je tajný, Lukáši. Nebo ne, to už záleží. Ne, jedna by, první by. První byl Forža teda, chceš říct. Nebo někdo jiný. Ale já myslím, že ty jsi byl první, ne? Nebo někdo s takovouhle barvou nejku minimálně. Rošťákor, tu si vítej, jak pak ty si máš dneska, jak pak se ti daří a ahoj. Když taky vítán, jak pak ty se směl dneska, Mr. Luban. Já i první byl Mr. Luban a pak Codeman, aha, tak to je potom jasné. To je potom jasné tedy. Jaký byl tvůj rekord v počtu lidí, 61. A nevím, proč se na to furt všichni ptáte. Máš strašně fantasy hlas, prosím tě, fantasy? Nechtěl bys něco nadabovat? No to nevím. To nevím, co bych já daboval. To by to asi dopadlo.
s mýma skillama ve čtení a v zasekávání se v různých pochybných větách, tak nevím, jestli by to bylo úplně ideální, nevím. Jakože hádám, že kdybych někoho daboval nebo něco daboval, takže by to dopadlo velmi špatně. Že by to se mnou asi úplně nevyhráli. Barevné písmo jen k zaplacení, 35 eur, no, to teda. Forže join the game podruhý? Cože? Je vlastně jsi na mě teleportoval, viď, Forže? Tak to je potom jasné. Jsem na tebe jenom portil, to je pravda. Se ještě nepřipojil, no ty roštěnče jeden. Jen tak dělám si přehled, no tak to je ovencel, tak to je potom v pořádku. Například Warcraft, ale na to už je pozdě, ale určitě by ti to šlo. No nevím, vzhledem k tomu, že o Warcraftu vůbec nic nevím, tak se obávám, že by to dopadlo tak, že cokoliv bych tam měl říkat o nějaký postavě, takže bych si musel zjišťovat, jak se vůbec čte ta postava, nebo jak o jakémkoliv místě. Nikdy jsem to nehrál ani nesledoval, takže nevím. Nebylo by to úplně nic moc. Dnes je mi skvěle a zítra bude ještě lépe, protože jedu na mistrovství ČR v atletice. Oho, v atletice, a co budeš atletit? V čem budeš závodit? Že v čem, v jakým tomhletom, v jakým směru? Hodně zdaru přeju, každopádně ti to vyjde co nejlíp, jestli jsi účastník, nebo jestli jdeš koukat, tak ať se ti to líbí. Ani nevím, jakože, kde co je, takže hodně zdaru. Luke je šéf, no zajista. Směre, znáš server Epic Craft? No něco jsem o tom slyšel, ale neznám to. Takže jenom jsem to takhle z doslechu. Chtěli hacknout a posílali na nás boty a pak jsme zjistili, kdo to byl. No, tak to negratuluju. Takhle, dnes náš server Epic Craft, tak to jo. Neznáš Epic Craft, ale dnes náš, no. Tak vidíte, takhle třeba dopadá moje čtení. Takhle to dopadá. Snažím se něco přečíst a dopadne to tak, že si přečtu úplně nějakou jinou kravinu. Kuba join the game, Gemba tak jenom prosím vás, teda tak to jo, tak já si myslím, že teďka už to můžeme pojmenovat velké plno. Že velké plno je naprosto, nebo jak to bylo? Jak to bylo, Forže, ty si to pamatuješ určitě. Jak to bylo, nebo někdo, kdo si to pamatujete? Napište mi to prosím vás, když tak někdo do soukromky. Smrdown? Ne, tam to nebylo zase tak downský, jakože dá se, ale tak. To bylo jenom takový v rámci výuky. Čtení level směr, já na týrlich. Čtení level směr, tak to je prostě už klasika. Na to si myslím, že už jsou všichni zvyklí tady a kdo není, tak má asi smůlu, protože prostě tak. A to jste neviděli ještě moje psaní. Kdybyste viděli, jakým způsobem jsem zjistil, že neumím absolutně psát teď po takové době, když jsem psal jenom disky na noťasu. Nebo na klávesnici, to je úplně největší kentus. Jakože to nejde absolutně to po mně nejde přečíst. Že moje skilly v psaní, tak to je teprve nářez. Kick the game? Jakože ty jsi vyhodil hru? Lanulu, prosím tě. Reason Lanulu, no tak to gratuluju. Jak jsi mohl vyhodit hru? Zabil hráče Lanulu. Ne, co jako? Skilled hackery? Wrecked sword? Dvojtečka o... děkuju moc, Forže, děkuju. Každopádně podívejte se na to, já tady sice vidím tu soukromku, ale víte, kde já ji nevidím? Já ji nevidím na obrazovce. Mimochodem, mám tam vůbec tohle? Já si nejsem jistý teďko, jestli tam byl vůbec správný tenhle, jestli tam máte chat vůbec vidět, snad jo, máte. Ale co se toho týče, tak já tam nemám vidět normálně takhle v chatu ty soukromky, že už by udělali na to nějaký patch. Jakože to by za to docela stálo, to by bylo úplně geniální. Jakože nezlobil bych se úplně, kdyby tam co spravili. Nevím teda jak vy, ale mě by to úplně nevadilo. A co jako? A přestaňte hrát, psát prosím vás s těma barvama, teď to úplně otřesný, jakože já nevím, ale co jako. To mi neříkej, jak dlouho nepíšu, no. Teda to mi říkej, jak dlouho nepíšu, no to teda kefeo, jakože... To právě. Jakože, víte co, prostě potom je to prostě jako škrabopis, to je neuvěřitelný. Prostě potom, když chci psát něco rychle, tak jakože je to docela nářez, no. Je to docela nářez. Potom se vůbec nedivím takhle nějakým těm doktorům a takhle, který mají potom ten totální škrabopis,
Protože jestliže tak dlouho tráví potom jenom nad tím, že se učí z nějakých knížek, že jo, a takhle, a potom to hledají všechno na počítačích a tak, tak jako já bych taky neuměl psát, já bych se taky neuměl ani podepsat. I když já se neumím podepsat ani tak, jakože já, co mě se týče, tak já, tak ježišmarja, tak já když se podepisuju, tak každý můj podpis je unikát, jakože žádný nevypadá stejně. To jsem si takhle chtěl nechat minule, nechat předělat nějak kartu a dopadlo to tak, že jsem se tam musel podepsat a že prostě mi to vrátili s tím, že to nesedí s podpisovým originálem, nebo s originálem toho podpisového archu, nebo jak to bylo. Potom mi to poslali domů a já jsem tam podepsal zase jinak, protože prostě konec. Konec tohleto. Jsem zvědav, jak bude vypadat moje písmo v září, no to v skutku, Forže. To v skutku. Aha, kudy tudy. Co myslíš? Já myslím, že to nepovedlo, no já nevím, těžko říct, já se podívám potom, Fide, když tak až tadyhle dojdu z cesty. Jsem na to docela zvědav taky. Akorát předtím už se obávám, že bych to moc nestíhal, takže radši takhle. To by bylo dobrý, no, to v skutku. Nic proti na tebe, ale tebe by překonal generátor náhodných bloků. Jaj? To je geniální. Tak podepsat se to zatím jde, no, tak to gratuluju. Aspoň něco, Kefil, aspoň něco. Love the game, join the game. Ty se tady reloguješ, ty roštěnče jeden. To spadlo, viď? Hlavně, že to po sobě přečtu, to souhlasím, Forže, no, to je hlavní. Akorát nezávidím učitelům, to ne, no. Tak záleží, jestli to budou muset číst nebo ne. U nás, když jsme takhle něco dělali, tak to většinou bylo, no i když jakože je pravda, že jsme občas tam něco taky psali, no nějaká třeba chemie, nějaký řetězce a takovýhle věci, tak je pravda, nebo výpočty, takže jako taky docela ryb. A jako jsou zvyklí na horší. To se spíš směrem mrkní ke mně na zahradu. No tak já nevím, já myslím, že je to někde u tebe, Fide. Nebo já nevím, co si teďko posílal, těžko říct, ale já myslím, že jsi posílal tohleto. Písemky číst musí, to je pravda, no. Právě. Jaký došlo až potom, co jsem zjistil, že jsem spoďár. Kam běžím? Běžím na západ. Doporučuji si přečíst popisek streamu Exactusy, je to tam všechno napsáno, nebo Exacte, je tam všechno napsáno. A Lachtanku, děkuji za hosting, vítej. Vítej, jak pak se máš dneska, jak pak se ti daří a vítejte i všichni od Lachtánka případně. Vraťte prosím jakou barvu Niku, no to já nevím, Kubo, to záleží na tobě. Asi bych tak řekl, akorát tě poprosím, aby to nebyla taková ta světlonce zelená, taková ta úplně zářivá, ta je otřesná. Jo, tadyhle jsem málo spadnul zase do toho jezírka, to je tím, že koukám tadyhle zase do chatu a nevnímám vůbec nic, no. To je normální, to tak. Jak měníte barvy? Lomeno Color Mezerany, ne Mezeranik, lomeno Color Mezera barva. Případně, pokud jsi normálně na počítači nebo noťasu nebo někde normálně, tak můžeš takhle si kliknout na to ozubený kolečko a potom to bude. Jak se mění barva, prosím, napiš ti konkrétně. No, lomeno color mezera barva. Případně, když napíš lomeno color, tak ti to napíše, tak ti to vypíše všechny barvy a můžeš si tam vybrat, jakou chceš. Případně teda vybrat, ale to už záleží. Ten komand nejde, lomeno Karol, to je dobrý nápad. Karol. To si ze mě děláte srandu? To myslíte vážně tohleto? Co to je? Co to je jako zase? Já nechci nic říkat, jo, ale... Jakože, co jako? To je kůň? To je normální kůň, to si ze mě děláte srandu, to je úplně kůň tadyhleto. Tohleto, takhle hlava, že jo? Takhle, nevím, brečí nebo já nevím. Takhle, ale úplně jakože, akorát mu chybí ucho.
Ale co jako? A tadyhle ten nos. Takže je nos a ten nos tak nějaká klub z nosu. Ten mám bradavici. A co to je? Farlands, ne asi. Moc pěkné, v skutku. V skutku velice pěkné, jakože... Hodně zajímavý, tam se jdu podívat. Z toho chci vidět víc. Co tamhle, je tam něco ještě? Vlastně nic nebude takovýhle divnýho, že ne. Ale chci to vidět ještě z druhé strany. Můžu mu tu ucho dostavět, ne asi. Geniální kun, ale že jo. Já bych lepšího nepostavil. No screen, jak začínám stavět moje fajné město. Oh. Takhle už to nevypadá tak dobře, no dobře. Takhle už to vypadá jak nějaký kentán. Víte, co mi to teďko připomíná? Teďko mi to připomíná... mořskýho koníka s prsama. Jo, prostě takhle a na hlavě má motýlka nějakýho, nebo něco mu tam sedí, nebo ptáček mu sedí na hlavě. Takhle, že jo, takhle prostě to, takhle blije něco, takhle má prsa a takhle má nějaký motýlka na hlavě, protože může. Ale hodně zajímavý, jakože to se nestává moc, no. Smrdej, si můžeš i bez pluginů v OBS dát zkratku na jinou scénu? No, tak já nevím, jestli to jde i bez pluginů, těžko říct, já tam mám jenom takový ty základní, co jsou potřeba na dělání jiných věcí. Já to mám celý pochybný, jakože těžko říct, já nevím. Nevím, mám tam jenom ten CLR browser, nebo jak se to jmenuje. To je snad jediný, co tam mám. Jakože nějaký takový ten z těch věcí. Větší byl jak gorila z boku. No, to je taky možný. Ahoj Matěj, vítej. Jak pak ty si máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj ahoj, budíš vítán i ty. Jak pak se dneska měl, jak pak se vyspal, co pak si měl dneska dobrého kýlu. A ahoj. Mohu pro vás něco udělat, těžko říct? Meteore, těžko říct, to já nevím. Nevím, už mořský koník s prsama, s motýlkem na hlavě a zvrací krása. No tak já nevím, Bajde, to se tak stane, že jo, to tak jako... Tak jako jdeš a najednou potkáš takovýhleho mořskýho koníka s prsama, který zvrací a má na hlavě motýlka, no. To je prostě... to je prostě takový ten normální, běžný den. Nádhera, že jo, já souhlasím. Jaký zvíře má genitálie na zádech? Policejní kůň? Ne, Jahu, ne. Silar Browser jako základní, no. Tak to vidíš. Nevím, jestli tam mám ještě něco jiného, těžko říct, jakože tadyhle tam mohlo ovlivňovat. Hello Darkness, hello Ondře, vítej. Jak pak ty se máš dneska, jak pak se tobě daří, ahoj ahoj. Ondr, tyjo, zajímavý nick. Nebo Onter, těžko říct, ale vítej. Takový mořský koníky potkávám každý den, no taková klasika, jo. To takhle jdeš, jo, a najednou je ahoj mořský koníku. S ptáčkem na hlavě. Nebo co tam byl, motýlek nebo pták? Já nevím, už to je jedno. S prsama a zvracející. Ahoj, ahoj, jak ses měl, jak ses vyspal, jak se ti dařilo, jak se snajet, že jo, teďko tadyhle vidím to teda vlastně, kde to zrovna teďko vyzvracováváš, takže... Tak dobrou chuť, doufám, že to bylo dobrý. Doufám, že to zase si nedáš, takže tak. Motýlek, dobře. Buď Ontr, nebo Asasiri Pikachu, jaj? Takže věrný, tak spíš Ontr. Nebo, jak se to čte, Ontr nebo Onter, jakože... Přímo takhle konkrétně, nebo jakože nějak prostě na pána. Nějaké zkušenosti s grafikou? No, tak jakože takový malování nějak tak ovládám. Co tak jako malování týče, tak si myslím, že malování Fordwin. Malování Hyperinou. Už je půlka cesty pryč? Ne, to je strašný. No, tak to je pěkné tedy. To je tedy pěkné, Kubo. Mimochodem právě jsem se drbal, nevím jak jsem to stihnul ještě dát ruku zpátky na tu myš a ještě se tadyhle zachránit. Velký špatný. Spor? Spor to je bujná věc. To těžko říct, Fide. To jednou udělal náš kocour, on se vyzvracel. A než jsem došla nebo pro něco, čím bych to uklidila, tak to sežral. Ne, to neudělal, Bajdo, to neudělal. To nesežral, to mi neříkej ani ze srandy, že to sežral. To je strašný. To je za kentána.
Co to máš sakra za zvířectvo? Bajde, to je hrozný. Ne, tohle je jiná barva? Nevím, jestli je to jiná barva, ale je takhle, jestli je to jiná barva, to já nevím. Škodíce taková pěkná, tenhle tu barvu já mám rád. Taková OP barva. Enter jako tlačítko Enter. Tak jo, OK. Finally see mo tedy. Jak se ti podařil ten screen toho blesku a pod ním napsáno screen na pána? No, podařilo, normálně. To víš, to jsem takhle jakože... fotil a bylo. Jak se mi to prostě podařilo. Udělal, sežral, nechutný, no. Je to tak, Bajde, je to tak, jakože... Je to Kentown, ten pán. A to je strašný, jakože to je hrozný, na to je jenom hrozný. Nedovedu si představit, co to je za zvěřátko. To je OP, tak to musím mít, no to dozajista. Chrám? Chrám? Já se takhle podívám, ale neviděl jsem ho, neviděl. A jo, děkuju Forže, děkuju. Byla bouře, Smir mačkal F2 každou vteřinu, ne, to jsem nedělal. To se mi to jinak zalagovalo. Děkuju moc Forže, děkuji. Aspoň k něčemu je Origin dobrý. 17 GB jsem stahoval 4 hodiny, na Steamu bych stahoval 6 plus hodin. No jasně. Tak já třeba nemám ani jedno, ani druhý a jsem spokojený. Smir? Já bych tak jakože řekl. Jakože nejsem žádný odborník, ale typoval bych, že to tak v skutku je. Tak jo. Aha, jak to tady je? Jo, tudyhle. Tak pojďme dále. A kam jdu? Jdu do Farlands ještě dál, na západ. Doporučuji přečíst si popisek streamu, ten je jakože takhle pod streamem. Nebo náš pes šel uprostřed přecíně, začal zvracet a u toho mrskal hlavu a poblázal místnost. Geniál. Geniál ten pán. No, ten náhleďák na pána. V skutku. Jo, pes, co ti udělal lachy, v skutku. Stejně jsou to živiální obrázky, já souhlasím, naprosto parádní. Mě líte tak z rozstříkovače. Tak někdo, to víš, Bajde, někdo si takhle pořizuje rozstříkovač takhle, že jo, na to, zavlažovač takhle na trávu, na trávníky, no, tak vy máte hold pejska, no. Proč to jako dělal, sakra, to si nedovedu představit, jak bych to takhle vyváděl. Jsem rád, když zvracím, a on takhle ještě mrská hlavou, no teda. Jo, jeden. Jak se dneska máš? Mám se dobře, děkuji za ptání, Bulboji. Dneska to jde? Dneska jsem se takhle zbudil jsem se tím, že tadyhle bouchalo v okno, protože prostě bylo otevřený z nějakého důvodu. A... Tak, proto jsem se zbudil. Ale jakože nějak mi to až tak nevadilo, zbudil jsem se relativně nějak tak kolem 3. hodiny nebo 4. Potom jsem chvilku trénoval Forževu písničku a dopadlo to tak, že jsem zjistil, že ty první pokusy zněly nejlíp. Když jsem zpíval asi po 5. nebo po 6. tak to znělo čím dál tím hůř a hůř. Když jsem se už začal zase trefovat do slov a tak, ale znělo to hůř a hůř. Takže asi nemá cenu to nějak moc trénovat a prostě potom to takhle vytasím z rukávu a bude. Jenom doufám, že to bude to, že to bude nějak tak do zítřka, že a to zítra ještě nějak tak třeba i v normálních hodinách. Abych tadyhle nemusel potom nespívat, to by byla škoda, když už to mám takhle nějak tak trošičku připravený. Co posloucháš za hudbu, spíš skupinu? Já neposlouchám žádnou skupinu. Nevím, já poslouchám takový pohodový písničky. Těžko říct, nemám žádný jakože vyhraněnou přímo skupinu, kterou bych poslouchal. Těžko říct. Spíš jednotlivý autory, nějaký skladatele. Jsi sám doma v skutku. Pamatuju si, jak jsem jako malý psal na klávesnici a hledal jsem jedno písmenko skoro 5 minut. Tak to 5 minut bych asi nehledal, ale taky vím, že mi to nějakou dobu trvalo. Když jsem takhle měl nějakou takovou tu... Já nevím, jestli to konzole přímo, prostě ty videohry, že jo, chápete, co myslím? Taková ta nesmyslnost.
Tak jsem tam měl nějakou hru, kde jste museli mačkat takhle písmenka a ty jste museli jakoby zastřelit ty písmenka a když se zmáčkli to písmenko správně, tak jste jakože mohli žít dál, že jo. A takhle vám tam jezdili čím dál tím rychlejš a čím dál tím víc. No a takhle jsem se naučil postupně psát nějak tak trochu, s tím, že teďko to začínám zapomínat, jak je vidět. Takže tak, měl bych si tu hru zase zahrát někdy, stálo by to za to asi. Tak a tudykle. Ale se ono se dá dokonce tadyhle tudy i jít a je tady chrám, no tak to je krásný teda. Ondře, děkuju za follow, víte do té KJK, ať si ten mi známý líbí a doufám, že se uvidíme častěji. Víte mezi nás. Jakože já nechci nic říkat, ale kde to má tu druhou půlku? Takže to je tady zasypaný nebo co? Hele Mesek, tamhle je. Počkejte, kudy já jdu? Tudy. Tak tadyhle si jdu ještě vyměnit vodu. Teď mám pěkně čerstvou. A pak půjdeme tamhle tudy. Takže vítej Ondře mezi nás, děkuji za follow. Já nevím, ale byl vtipný to pozorovat, když to už to nebylo tak vtipný, no to věřím. Tak jako já nevím, ale já jdu tudy teda. No jasně, je to tudy. To je krásný teda zase jednou. To je v skutku nádherný. Co je ten Farlands? Doporučuji se podívat do popisku streamu, je to tam všechno napsáno. Tam na to přímo i odkaz a všechno a tak. Takže doporučuji. Ne, já už budu mít stack emeraldů. Si ze mě děláte srandu? Budu muset něco kupovat, nebo já nevím. Sleduješ nějaký seriál? Nesleduju žádný seriál. To si pamatuju taky, to byla parádní, že jo? Klik je do popisek streamu. Až někdy nebude co dělat, tak vám povyprávím, jaký nechutnosti udělali všechny naše zvířata. No, tak to bude nádherný, bajde, já už se na to strašně těším. Myslím si, že to jsem vždycky potřeboval vědět. Ale bude to zajímavý určitě. Minimálně nějaký poučný. Dobrý, hele. Můžeme dokonce i tudy, to je nádhera. To se vyplatí. Takže tudy jdeme. Krása, tak jo, to by šlo. Aha, náš pes sežral kočičí kakanec, ne. Prasca, 179 epizod schození na konec světa. Těch bude ještě dost, co? Ano. Bude jich ještě hodně, celkově jsem to spočítal na 1500 přibližně. Takže ono to bude o dost míň, ono to bude hádám tak těch 1300, možná kolem těch 1300 si myslím, že to stáhnu. Ale původní počet je 1500, který by měl být celkově. Takže tak. Protože proč ne, že jo, Ondře? Protože proč ne? Dnešní statistiky. 2032 chrám 1, 2037 studna 1, 2038 studna 2, 2042 vesnice 1, 2116 chrám 2, 2120 studna 3, 2120 chrám 3. Nádherný, to se vyplatí. Mimochodem, Lou, není absolutně vidět, že jsi to psal ty a není absolutně vidět, že jsi to psal, když to napíšeš tady s tou barvou. Jakože není to vůbec vidět slovy vůbec. Když na poušti, počkej, já to vemu takhle přes tu vodu, tam si to přečtu, tak. Aha, dnes jsem udělal tvbe, že jdu na cestu a našel jsem 5 bloků vysoké sugarcane. Nádherný, gratuluju moc. To se vyplatí, tak 5 bloků vysoké sugarcane se stává docela často, no. To je taková klasička. Aha, když na poušti tam leží, asi nebude čerstvá. Ale jo, ta bude právě čerstvá, je to ze studánky. Studánka, tak ta je vždycky čerstvá, to je přeci jasné. Znáš Horsta z TV? Samozřejmě, že znám Horsta, to je naprostá klasika. Kvůli tomu jsem stával minimálně 4-5 let jsem kvůli němu stával každý víkend v 5 hodin ráno, abych ho viděl v televizi na Nově. Nevím, jsem asi úplně down, nebo já nevím, ale každý ráno vo víkendu jsem si řídil budíka na 5 hodinu. Až někdy třeba ne do nějaký 3. třídy si myslím, nebo do 2. třídy určitě, druhá, třetí třída, že jsem si to určitě takhle nařizoval budíka, abych vstal a mohl jsem koukat na Horsta. Takže takhle ti to asi povím. Takže Horst, to je naprostá největší klasika. Tam mi nemohla uniknout ani vteřina, protože to byl naprostý legendánk. Byl legendán ten pán. Nebo je, já nevím, jestli ještě dělá pořád reklamy, nebo jestli už s tím seknul, ale asi dělá pořád. Byla by škoda, kdyby se na to vykvajznul. Takový žovial, že to ani víc nejde. Zas tohleto, safra. Jo, pomedále.
Ale ono to všechno není tak nechutný. Teda většina jo, třeba to, že náš kocour vykadil z okna dědovi na balkón a co jako. To je geniál ten kocour, bajde. Sakra, co to máte za zvířátka, to je super. Ty jsi kvůli Horstovi vstával v 5, uchyl. No, bajde, je to tak, no. Vstával jsem kvůli Horstovi v 5. Každý víkend, jak sobotu, tak neděli, protože jsem mohl. Jsem viděl 6 bloků vysoký sugarcane, no, však proč ne taky? A nezapomeň na naší úmluvu, bajde, nikdo přes 500 hodin by neměl říkat, že je někdo úchyl. To se vyplatí, to v skutku, já to dělal taky však, jasné, lanulu to. Kdo by nedělal to, jako, to je logika. To je přece logický. Myslím si, že každý, kdo zažil pořádnou éru Horsta, takže by tadyhle to měl dělat někdy. Jinak to není pořádný horstomaniak. Protože prostě Horst je klasika, no. Co si budeme povídat? Máme se další vesnička. A nenašli jsme ještě ten kytičkový chrám, nebo chrám, kytičkový biom dneska, že ne? Velký a špatný. Kytičkový biomy jsou super. Kde je ten Horst Fuchs? On se jmenoval Fuchs, jakože Fuchs. Nebo jmenuje. Naprosto největší šéfko, co se teleshoppingu týče. Jakože naprosto největší, jakože... Většího teleshopera neznám. A asi si myslím, že nezná nikdo. Nevím, jak je to třeba v nějakých zahraničních státech, ale minimálně tady a v Německu, jakože prostě vede. Vůbec nevím, kde je Horst, no to je špatný, kefio. Jestli si viděla někdy nějaký teleshopping a byl tam takový pán, který je napůl plešatej, dělá takový výrazný gesta, má všude prsteny a náušnice a nutilo tě to rychle přepnout z toho, tak si myslím, že to byl on. Je to dost dobře možný. Tak místo uchyl budu říkat Magor, no. Ne, bajde, uchyl je lepší. Ale směre, mohu vám donést něco k jídlu nebo k pití, nebo vám mám uvařit něco já? No nevím, jestli nám tadyhle máš něco uvařit, těžko říct. Záleží na každém. Prosím tě, nespamuj to, Lukáši, jakože je to docela otravný. Jakože nevím, ale je to docela takový nic moc. Někteří mají kočky, někteří mají psy, někteří i slepice, my máme ovce. Zajímavé, že taťko chtěl používat z nich vlnu, máme je už rok a ani jednu neostříhal. No, krásný, to se vyplatí. To se vyplatí, no, tak to by měl asi docela ostříhat chudácí ovce. Jestli takhle tam máte bez toho. Počkejte, já se ještě pěnám sem. Ne, já jsem si nabral lávu, jako vážně. Jsem aspoň vypálil ten kyblík teďko bude v pořádku. Vypadá to docela nějak tak, že tady mám ještě nějaký místo, no. Jim poslat odkaz, dozajistá. No nevím, no tak. Sem mrkni na to video, jak pošle Lanulu teďko, předpokládám, že pošle Horsta, tak doporučuju, jakože... Jestli ho neznáš, tak ti to stejně bude k ničemu, a jestli ho znáš, tak ti to asi dojde, předpokládám, co to je za týpka. Že bude ti připadat jako úplný magor, ale tak co už to on je, co si budeme povídat. Nevíš, co je z verzi, s MC, nevím, jak to, nevíš, jak to je z MC verzi 1.10, no normálně je, existuje, co, jak by to s ní bylo. Jo, Horst Fuchs, děkujeme Tony, děkujeme. Kouknu, uvidím, kdo to je. No, tadyhle, když se podíváš teďko na ten odkaz tadyhle z Wikipedie, tak to najdeš, tak to určitě poznáš. Teda jakože zjistíš, který pán to je. Jestli jsi to někdy viděla, tak budeš vědět, jestli ne, tak ne, no. Jakože mně přijde škoda teďko si tadyhle to nevyfotit, takže... Tyhle ty pánové, prosím pěkně, pěstují kaktus přímo ve studni, protože můžou. Já myslím, že kaktus nemá moc rád vodu. A vidíte to, co oni dělají? Daj ho kam? Do studny. Co jako? Protože můžou.
Hold, vesničani nejsou moc chytrý. Ne asi, Ondře, ne asi. Ty prasáta mají brnění, protože to zlatý prasátka, získávám z nich zlatý jablíčka a ty potom jim na zregenerování se. Takže zlatý jablíčka, tak to je taková věc, kterou si takhle zkrátka dávám a vzhledem k tomu, že jsem si takhle nastavil, tak to mám prostě, že mi padají z prasátek, protože jsem moh. Že proč ne? Jako malá třeba koukala jen na reklamy, jak mi začal film, tak jsem přepla jinam, kde zrovna byla reklama, prostě na pánu. No, krásný bajde, to se vyplatí. To je super. Ta věrná divačka. Jste by museli jenom vydělávat ty televizní stanice. Se prostě vyplatí. Tak hlod stane se, no, jakože já třeba reklamy jsem teda nikdy moc nemusel. Jediná reklama, kterou jsem, nebo bylo jich víc, dobře, nebudu kecat, ale jakože nejlepší reklama byla stejně na Bobika, tu pak zrušili, takže to bylo stejně jedno. Ondře, popisek streamu. A navíc texture packy už jakože nějak moc nejsou v módě. Spíš používám, nebo takhle celkově to resource pack, ale jakože takhle, tadyhle je taky resource pack, ale jakože celkově se spíš používají resource packy. Minimálně takhle na ty vyšší verze, protože ty texture packy teda nič moč. Hlavně ti to většinou nebude moc fungovat. Nevím. Takže tak asi. Že bude ti to nějak tak fungovat, co jsem slyšel, ale nemělo by to být úplně ideální. Protože je to docela změněný potom ty soubory v tom a tak. Takže kdo nezná Horsta, i ti, co ho znají, ať se podívají. Na co je to reklama Lanulu? Nebo co tam reklamoval, jenom tak mimochodem? Viděla na reklamy nadává, no, tak poryť by ne, se nedivím. To každej si myslím, normální, smysluplný člověk. A samozřejmě klasika, že jo, když taková ta vánoční s těma zubama, že jo, na kofolu, to je taky naprostá klasika. To jsou jedny z mála reklam, který mám rád. Jesus, texture pack nebo resource pack, že to je jedno, no není právě, to je ten problém. Jakože je v tom docela rozdíl, ale tak jakože zkrátka, bohužel jestli tady budeš nějak tak trávit více do času, tak si na takovýhle věci budeš asi muset zvyknout, protože bohužel jsem až moc velký pedant na takovýhle kraviny, takže tak, hleme se, joura, do ní skočíme. A je to resource pack. Always. Myslel, že to bude bolet. A ono ne. Naštěstí. Kde je tenhle chlap? Kappa. No? To je takový pán. Smoothie maker. Směre. Jaj, tak to jo. Smoothie maker, tak to je naprostá paráda. To ani nevím, s kým bylo. To bylo s Pepim? To asi nebylo s Pepim, ne? Bylo s nějakou paní, hádám. Takovýhle věci většinou dělal s nějakýma paníma. Ahoj, Sniky, si vítej, jak pak ty se máš dneska, jak pak se ti daří a budíš vítán. Jak pak se měl dneska, jak pak se vyspal a ahoj, ahoj. Vítej mezi nás. Jsme ne, jungle. Ne, jungle žádná ne. V skutku ne. Nebo aspoň jsem tadyhle teda žádnou nikde kolem neviděl. Spíš bychom měli najít ten kýčičkový biom, ten z toho bych měl větší radost, mnohem větší. Jo, znám toho pána, hned přepínám, no jasné, kefe, klasika. Klasika. Tak kvůli tadyhle tomu já jsem prosím pěkně vstával a řídil si budíka každý víkend na 5:00. Protože jsem mohl. Jo, bylo to s Pepim? No, tak to vidíte. Tak to mě překvapuje, ale to jsem nečekal. Jauwais. Počkej, moje heslo. V Minecraftu je resource pack, ne texture pack. Tupci 1, 2, 3? Ne asi. To by bylo žuviální heslo, to by se mi líbilo. Budu se zavést. Asi v 10 budu streamovat spore, no i ty jeden, ale pochybuju, že to bude někoho zajímat. No, to těžko říct. To je těžko říct, Fide.
Minimálně mě to asi zajímat moc nebude, se obávám. Ale hodně zdaru. Já jdu jen tak a džungle. Aha, tak ty máš džungli, tak to ti nepřeju. Ještě reklama, ne asi. Budeme muset zavést nějaký tlačítko, fakt že jo, jako to by za to stálo. Ještě reklama se vždycky vyplatí. Zvládnou prodat cokoliv, je to tak no. Pepi a Horst je bez dvojice ever, přesně tak no. Jakože popravdě, když jsem byl malý, tak jsem si chtěl nějakou věc koupit. Myslím si, že to byl, jo, byly to nože Henkelbach. Úplně první reklama, na kterou jsem koukal, já si to prostě chtěl koupit. Jsem takhle přišel za mámu a říkal jsem, měli jsme si koupit nože Henkelbach, oni zvládnou předříznout všechno, i hřebík. Byla prostě nejlepší. Moje babička má heslo na Wi-Fi. Strašně složité heslo, no to je pěkný. To se vyplatí. Horst vypadá divně, no, Horst vypadá naprosto divně, to ještě aby nevypadal. Stále čekám, že budeš mít tlačítko pan Pič. No vzhledem k tomu bajde, že mám už takhle úplně totálně plnou klávesnici všech možných tech a že když zmáčknu šipku dolů, jakože šipku dolů, i když něco třeba píšu a tak, tak to dopadne tak, že prostě mi to sem hodí nějakou kravinu, tak se obávám, že asi to nebude moc dobrý nápad. Jako nevím, já bych potřeboval na tadyhle nějaký tlačítka navíc, jakože nějaký makro tlačítka nebo něco, já nevím, nebo prostě no, makro tlačítka, to zase ne, že jo, to je blbost. Nevím, prostě nějaký navíc tlačítka, na který bych to dával. A já absolutně nevím na co. Jo, no, nože. No jo, nože, přesně tak, Lanulu. A to ani ne, už taky nevím, to bylo možná ještě před Pepim, jestli se nepletu. Takže jsou super, můžeš s nima třeba se zabít. No, to dozajista. Pokud jsi psychopat, tak dozajista můžeš, no. Ale tak, co už. Co to je bán? A já už si nepamatuju, co to bylo za to, co to bylo za zkratku. Někdo vím, že to říkal. Že jsme to tadyhle nějak jednou zjišťovali, takže nevím. Tu zkratku konkrétně ti neřeknu, ale je to zákaz. Je to nucený zákaz dělání něčeho. Proč další klávesnici? Ne asi, bajde, ne asi. Si dostaneš slevu, jak si jmenuje dnešní díl. Dnešní díl nevím, já už si to nepamatuju, ale forže mi to napsal do soukromky, takže to mám někde uložený. Pokud si koupíte tohle kladivo, dostanete jeden burák zcela zdarma, kupujte i hned na plus 420 158 kappa. No, to teda. Ujde taky. Jsem psychopat, ale zabít se chci, jsem divnej v skutku. Ahoj, osoměnko, budíš vítána, jak pak ty se máš dneska? Jak pak se ti daří a budíš vítána, ahoj, ahoj, jak pak se směla dneska, jak pak se ti dařilo, co pak směla dneska dobrého k jídlu? Jak pak se vyspala, jak to šlo? Ahoj, ahoj, vítej mezi nás zase jednou. Blící Horst, ne? Bh vám všem. Tak, je fejná písnička, naprostá paráda. Naprostá paráda. Víš, chudák, no nevím, jestli se kvůli chudáctví by mělo chtít zabít. To mi nepřijde, že s tím má něco nějak moc extra společného. Nevím, no jakože chápu, jak jsme se o tom tadyhle minule bavili, že je to na prd situace, ale tak zabíjet se kvůli čemukoliv je naprostý nesmysl, takže tak. Tak jako, s tím nemá nějak nic moc asi společného extra o chudáctví. To je prostě nevím, no. Když máš takovýhle myšlenky, tak ti asi chybí nějaký pucet bez záchovy nebo něco takovýhleho. Ty zabít, ale neudělám to, co jako? To je další jiná paráda, ovšem. Ještě abys to taky udělal, to by bylo docela asi jakože nepříjemný, si myslím. Tak, ne, takže na snídaní byl rohlík, na oběd plus večeři grilovačka. O, grilovačka, co pak jste měli dobrého k jídlu? Ke grilovačce.
On se ptá, kdo se vyspal? No, to počkej, ještě knou pervert. No, počkej, to jako... Až přijdeme na TS-ko, tak se tadyhle nejspíš zeptá někdo, jestli si kadil. A jakože věř mi, že tohleto, tak to jsou ještě docela mravné otázky. Luffyši, prostě nepiš tou červenou barvou, je to dost otravný, jakože nedělej to, prosím. Jenom všechny nově příchozí hovory, já tak též. Se zeptat na něco trochu osobního, no záleží, jestli se na to zeptáš, nebo jestli se mě budeš jenom ptát, jestli se na to můžeš zeptat. Číňanky nebo jamponky mají ty klacky ve vlasech? A víš, že nevím který? Já myslím, že Japonky ne, že to měli vždycky gejši takhle v tom zapíchaný. Pokud se nepletu. Myslím si to teda. Dobře. Už na to nemám. Když si dá 10 minut oddech, prosím tě, a rozmysli si, jestli je nutný tady spamovat červenou barvu a spamovat tady kopičiny. Jakože já nevím, ale je to dost otravný. Jakože dafuk prostě. Jakože prostě dafuk. Dan, ne asi. Jakože já bych to viděl asi takhle, jakože docela dost. Co myslíte? Já myslím, že teďko se to docela hodí takhle použít. Tak. Rozběhl bych se v autě do jezera, aby mě zastřelil vlak. No to je geniální. To zní jako super nápad. Ban Boundary Access Notes. Hashtag, ty mi říkal internet. Děkuju, Bajda, děkuju. Takže Boundary Access Notes. Zaujímavé. Kuře s chlebem dáš si, pošlu holubí poštou. Jo, dal bych si ty 8, jako dal bych si nějakou lahodu, jakože nezlobil bych se úplně. Ondře. Taky pěkně. Tohle, tak to nebylo jenom za statistiky, ale mě už totálně točí, jakože takhle to psaní tím barevně tím, že jo, když to nemá smysl. Že chápu, že teďka všichni zase začnete psát barevně, protože prostě takhle to chodí, ale takhle no. Já jsem ho pěkně umlčil a dal jsem mu takovýhle kytičky na chvilku. Já měla dneska znojemskou omáčku z knedlíky. Znojemskou, to je taková ta s tou okurkou, tu moc nemusím. Tak tu bych si nedal teda, to se přiznám. Jakože dal bych si ji, snědl bych ji, ale nepochutnal bych si na ní asi tolik. Když záleží, těžko říct, no zase, jestli děláš nějak dobře, tak nevím. Já jsem ji měl vždycky jenom výdelně a nikdy mi moc nejela. Ale tak zase jídelna, no prostě. Prostě tak. Tak jo, tak jezdíme dále. Musím tady tu zubaři, mám něco s okem, špatně slyším, jo. To ono, to já taky občas si takhle musím nasadit brýle, protože špatně slyším, tak hold chodí. Zase už tu další merinku. A jej, Bajde, že já se vůbec ptal. No tak dobře, že seš to ty, tak ti dáme jednu navíc. Ten pocit, když reklamu můžete přeskočit až za 30 sekund, to je nejhorší, to jako nesnáším naprosto. Aj Pokébole, vítej, jak pak si máš dneska, jak pak se ti daří, ahoj, budeš vítán. Ježišmarja, to jsou mi věci, já se omluvuju. Právě se mi tu pobyl pes. Riperino, Darlande. Chceš vědět můj příběh? No klidně, povídej osomenko, povídej. No problémo, por favor. Poudej pořádně. Byš červený, já budu červený text, no. Tak stane hold. To se tak hold stane, jakože já nevím, ale tak. Víte, když už se mluví o banánech, jak jste na tom s banánama? Já mám radši, když jsou takový do zelena víc. Když jsou takový ještě ne úplně do žluta. Nejlíp chutná to, co si uvaříš sám. No to dozajista. A co jako lanolu? A co jako? Žoviál. Ty jsi jiný žoviál, jakože, protože proč ne? Protože můžeš. No, to je geniální. To se prostě vyplatí. Ok, ale přepíšu to v něčem jiném, aby tam byly háčky a čárky. Ok, osuminko. Dobrá tedy.
Dokud pes nebyl jako rozstřikovač, tak je to v pohodě. To si taky myslím, Bajde, no. Já bych si dokázal souhlasit. Pan Lanlu je Japonka, kdo byste to nevěděli. Protože může. Taková Japonka Lanluovská, tak ta se vždycky vyplatí. Zelené jsou nej, ale zelení úplně jsou hnus, to souhlasím, no, to souhlasím. Takový ty jakože víc do zelená, tak ty jsou nejlepší, no. Jak se to ještě špatně loupe ten banán, tak je to nejlepší. On blí a přitom jde, takže to moc nevím, kdo mě a co jako. To je geniál, zase další. Jdu si skočit do záchodu. Tak jo, tak hodně zdarů, Fide. Já jsem dneska si taky musel mít, takže... Takže hodně zdarů. A nezapomeň si šnorchl. Se na mnou topíš. Na cestě kolem Minecraftu, nejsem na cestě kolem Minecraftu, ale jsem na cestě do konce Minecraftu. Banány jsou hodně sladké, málo když si je vemu. Jasně, Kefeo, no, to chápu. Já mám rád zelený brambory, mají v sobě takovou speciální aroma. Jo, jsou jedovaté, jo, no. Nevím, jestli zelený brambory jako takový. To si zase nepamatuju takovýhle věci, já vím jenom, že ten vršek, že jo, takový ty bobulky, to je celý takový moje vědění o banánech. A že i když jsou zelený, tak to je pro mě novinka třeba. Ale tak, proč ne? Nesnáším banány. Prosím tě. Tak stane se, no, hold, nemůže každý mít rád všechno. Je melon zelenina nebo ovoce? Víš, že si to nepamatuju? Já to fakt nevím, já si to nepamatuju. Je to zelenina, jestli se nepletu. Je rajče ovoce nebo zelenina? Rajče to si nepamatuju už vůbec, to nevím. Melon by měl být asi zelenina, jestli si to dobře pamatuju, ale nevím, jako tenhle ty věci jsem nikdy nevěděl. Nejlepší jsou červené banána. No, nejlepší je nepsat s kapslokem. Taky doporučuju. Je to docela takový potom příjemnější. Teda pomeranče mi nevadí, ale radši mám mandarinky. Nebo živelník, no, takový obojživelný meloun, to se taky vyplatí. Nechceš mít rovnou tlačítko V, mít přidržený nějakým závažím? No, asi ne, protože taky ho pořád nedržím, ale tak většinou ho držím, no. Možná, že by to toto stálo. Nebo to mít na něčem jiném, že jo, jako sprint třeba. Sprint, tak to mám zase pro změnu na myši. A taky to pořád držím, takže tak, no. Ale občas to nedržím, takže spíš ne. 188,8 hodin, gratuluju moc, Michael, nádherný čas, gratuluju převelice. Jsem trochu popletla z Minecraftu, no tak stává se, Barol, to víš. To je takhle takovej caps lock, to je taková bujná věc, no, docela občas. Kolik máš těch obrázků? Víš, že nevím? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 obrázků mám. Mám spodár, popisek, rekt, já to jsem já, takže vlastně 5. A ještě ten, a ještě... Tak vlastně 4 obrázky, protože tam na nule mám den, vlastně na nule mám normální scénu. A na page upu mám tento farlanderský. Kdy už tam budeš? Přibližně za 3 roky. Slytherin jsem nikdy nehrál. Jsem si ještě na něco vzpomněla, já si jednou dala napouštět vanu a pak jsem na chvilku odešla a nechala otevřený dveře do koupelny. Když jsem se vrátila, tak kouknu, jestli už to napustilo, tak jsem zjistila, že náš kocour do vany hodil kakanec. Si děláš srandu. Náš kocour skadí úplně všude. To je strašný, Bajdo. To je hrozný. Jakože, to je jenom otřesný. Já čekal třeba, že tam bude sedět v té vaně a bude se tam koupat. On tam hodil kakanec, no to je strašný. To je jenom strašný. Za 3 roky to vážně, ano. Tak jakože celkově bych tam měl 4 roky. Ale já hádám, že už jsem to stáhnul, že už jdu půl roku, takže...
Takže myslím si, že už jenom tak ty 3 roky, no. Verze 1.7.4. Ale vítej, Ragnare, ahoj, ahoj. Vždycky jedně 1.7.4 u mě. Jasmine Uolchiho jsem předehnal Ichiho, už jsem na první příčce, gratuluju Michaele, gratuluju moc. Jasmine, já chodím do školy jednou cestou kolem baráku a ono tam jednou byl. Kdo pak tam byl jednou? Trávat je tím dovat těm zvířatům. Jeden se požádává, druhý bleje duhu. No, to teda. Je vlastně cíl cesty. Cíl cesty je ta cesta jako taková. Pěvnina, jo, konečně. Doufám, že už vydrží, že už budeš do konce. Že nechce se mi tady nějak zase ještě plout. Snow Longer AFK, vítej naspět, Forže, ahoj, ahoj. Server, popisek streamu Tony Sky. Náš kocur budu nerad, no to je rošťák, ale to by se mělo přikázat. Proto jsem ho 4x hodila do vany a 2x do bazénu a několikrát postříkala hadicí. Náš kocur taky vodu nerad. Naše kočka, kterou jsme měli předtím, tak tam měla strašně ráda vodu. Ta se ze mnou pořád koupala. Co jako, jsi mlej idiot? Banána na tebe. Padej. No, takže náš kocur to moc nemusí, ale já se s ním stejně koupu, protože on mě nemá rád, vždycky se mě snaží poškrábat všude, ale na druhou stranu ho dokážu sklidnit natolik, že jako prostě, když nechci, tak mě nepoškrábe a je hodnej. A jakože nedělá žádný kopičiny, takže ale musím ho pořádně nějak sklidnit, což není zas tak snadný, takže jako třeba takhle, když máme na zahradě v létě nějaký bazének, takový úplně miniaturní, ten pro děti, že tak se tam občas takhle dáme, aby se neřeklo, protože můžeme. Tak tam ho jakože občas vycákám celýho, no. Jsem zase řekl, bože. Tak ho prostě takhle celýho tam pocákám, nebo ho tam dám takhle do vody celýho a ponořím ho, že mu kouká akorát hlava a chvíli ho tam držím, protože můžu. Prostě kocour, no. Prostě pančíč, co si budeme povídat. Já jsem tu vodu vzal, dobrý, tak jdeme dál. To zase rychle uteklo, no to v skutku, Kefeo, to v skutku, je to velký špatný. Jak jsme došli od banánu až ke kočkám, tady se dojde ke všemu. Je týrání pana Číče, no pan Číč nás tady taky týrá, takže tak, to je akorát schlazení pana Číče, on jak potom trpí, že je mu vedro a tak. On je nakonec stejně rád. Není no, ale tak já nevím. Jsem unavený. Co ti na to? I mám právo být, protože je mi 10. A co jako? Dvojtečka, o, jestli je ti 10, tak tady nemáš co dělat. Byl tam datel a teď slyším, že prostě kurňa, kdo zase klepe a za 3 minuty zase kurňa, teďka zase si lehla, proč klepete? A co jako? Jsem jako to geniální. Co vyplatí? Tony Sky, děkuju za follow, vítej do TKK, ať se to mi líbí a doufám, že ještě někdy přijdeš a že budeš nějak tak na pohodku pán, takže vítej. Pančíč ani nevyskočilo, jo, protože Pančíč nepřišel. Pančíč, akorát jsme se o něm bavili. Takže tak. A cikán 1, 2, 3, 4, 5, vítej i ty do TKK, ať se to mi líbí a vítej, jak pak ty se máš dneska, jak pak se ti daří a ahoj. Jednou jsme měli bazén a já do něj hodil a já, haha. Já do něj hodil do bazénu, bazén roztrhal a bazén k ničemu, no tak to negratuluju. A minulý rok nějak nevychytala hot kocoura do bazénu a od té doby už nemáme bazén, no krásný. Tak to se nevyplatí, já ho tam nemůžu házet, to bych mu neudělal, já ho tam musím jedině takhle ponořit celýho postupně, aby byl hodnej. Potom ho zase vyndám. Ale jakože tak no. Jsem strašný člověk, párkrát mě někdo v jakékoliv shooter hře zabije, hned řvu, ať chcípne na rku, jo, no tak to se nevyplatí. Proto nehraju takovýhle hry radši. Jo, no, bajde, taky pravda. No, no, to víš. Kocoura jsem hodil do bazénu, bazén roztrhaný, no, tak proto bych ho nikdy tam nehodil. Radši kocourek.
S mé kamarádky kdysi počural Akulce nohu, a co jako, takže Akulka je dost velký antitalent na vyšlapávání hovínek na zemi, ne a co jako, a tedy musí mi tady trošku zneužít, snížit ego, než přijde. Tak to je geniální a to se vyplatí, Alice. To se v skutku vyplatí, teda spíš ne asi. No, to naštve. Tyhle věci nechtěl bych úplně. Ahoj Saláme, vítej, jak pak ty si máš dneska, jak pak si daří, ahoj ahoj. Vítej, vítej, jak pak ty se měl dneska, jak pak se vyspal, co pak si měl dobrého k jídlu? Mám bazén, dnes jsem ho tam hodil a nový bazén, ho roztrhal. No, tak to se stává, no. Krát bych prosil bez těch volů tady. Prasata jsou růžová, ano. Prasata, jo takhle, jsou úžasná, tak to jo, já tam čet růžová, to je krásný. Děkuju, děkuju, to jsem rád, že se líbí. Je to nějak tak převzatý zlatý brnění normálně, co je pro hráče, což takhle zblízka to vypadá pochybně docela. Plus teda trochu zvětšení, že jo, trochu tam přidaných pár textur a tak, ale jinak to prakticky to samý. Ale jsem rád, že se líbí. Naše kočička Maggie se ráda koupe. Jo, naše kočička, co jsme měli předtím, tak ta taky se strašně ráda koupala. To byla plně milovnice vody. Vždycky, když jsem byl malý, tak i ve vaně jsme se koupali všechno. Jednou dokonce, když jsme si takhle koupili na Vánoce kapra, měli jsme ho ve vaně. Když jsme si ještě koupili živýho, tak prostě tam takhle byl v tom a ona tam prostě šla za ním a plavala si tam s ním a začala ho lovit. To bylo velice žoviální. A byla ta hodná, no. Laza, děkuju za follow, vítej do TK, jaká, ať si tady mezi námi líbí, ahoj. Jak pak ty se máš dneska, jak pak se ti daří a ahoj. Vítej mezi nás. Tak já odcházím, tak ahoj všichni, no měj se pěkně, Gembo. Dobrou noc ti přeju, dobrou chuť a ahoj, ahoj. Kým vás zvykem, dvojtečka o všem, dvojtečka o tobě. Měj se dobrou, dobrou. Postav si konečně barák, vykřičníky. Přečti si konečně popisek streamu, vykřičníky. Jakože prostě popisek streamu, tak ten se vždycky vyplatí. Takový popisek, tak to je bujná věc totiž. Je tam všechno napsaný a ještě tam všechno zjistíš a pak se nemusíš na nic ptát a nemusíš tadyhle mít divný poznámky, který nedávají smysl. Takže tak. Ale fakt doporučuju si přečíst popisek všem, kdo mají nějaký otázky nebo kdo nechápou, co se tady dělá, tak. Doporučuju. Kocour, kterýho jsme měli předtím, měl taky rád vodu. Pak ho srazil auto, už nemá rád vodu. Ne, Bajde, to je strašný. Ještě ten smajlík tam zatím, a co jako? To je prostě jenom hrozný. Bajde. Čau, dobré, máš super stream? Děkuju. Jsem rád, že si tady líbí. Smere, já tady budu odpovídat za tebe. Ok, jak chceš. Tady někdo neví, v čem tato cesta spočívá. V skutku vypadá to tak. Když jsem poprvé hrál MC, tak jsem měl slabost pro prasata. Jaj, to je super. Aha, bylo mi líto je zabíjet, tak jsem měl 20x20 bloků v hoře místo na ně ostatní zvěřinec vyzabíjel. Aha, tak proč ne, no, proč taky ne. Jdeme se ještě projet, uvidíme. Buď to tady něco narazím, nebo ne. Nechce se mi tadyhle 2 hodiny čumět. A kluka je schopna vyšlápnout 2 hodinky v 1 minutě, no to je strašný. Já jsem kolem půlnoci, když nás to nebude tolik lidí, dětí, tak napíšu tu příhodu. A jej, to bude něco děsivýho. To bude něco děsivýho, Alice. A motiv si mě Mlaunixy ještě, aby ne, budíš vítá naspět, rád ti zase vidím, jak pak se směl dneska, jak pak se ti dařilo a ahoj, ahoj, vítej mezi nás zase jednou. A i tobě to CZ Pity, tak vítej. Jak pak ty si máš dneska, jak pak se tobě daří, ahoj ahoj. Připadám jako kdybych byl na tržnici se starýma babičkama. No tak to se tak stane, to netuvíš. Nevím teda proč, ale gratuluju a tak stane se, no hold věci, co si budeme povídat. Věci vědci a věci ččata. To je krutá realita. A u toho srazilo zrovna, když jsem byla na táboře a mamka se to snažila zamaskovat, mi koupila novou kočku, bože. Za 2 měsíce jí taky srazilo auto. Ne, a co jako, no tak to je neuvěřitelný. Tak to negratuluju, no. Jak jako se snažila zamaskovat, to je nádherný teda. Já když jsem poprvé hrál MC, tak jsem udělal díru a dal jsem si tam 10 prasa a 20 krav. No, tak to gratuluju. Stavím si Mafii 2, co jako? Mafii 2 je to neskutečně dlouhý. No, tak ať ti to rychle uteče. Nech ti to rychle uteče, jakože. Doufám, že se ti to potom bude taky líbit, jestli už to hrála a že to bude pořád, nebo jestli jsi to ještě nehrála a že to
bude pořádná paráda. Magor level 3000, žoviální. Budeš vítán, Magor level 3000. Jak pak to je smělecké, jak pak ses vyspal, ahoj ahoj. Proč všichni probíráte exkrementy, to je směr nějaký bobkolok? No já úplně ne, já za to nemůžu. To se tak stalo, no, to takhle jednoho dne se zeptal Kudla, jestli někdo kadil. No a od té doby to tady hold bohužel takováhle tématika ještě nevzala za svý. Ano, tak funguj. No heleme se, takováhle parádička. Nemám moc rád tyhle ty stromy. Ale tak co naděláme? Věci se stanou a vědci vstanou. Tak jo. Hohoho. Ten čas roste, před 4 měsícima jsem měl, jsem přišel a teď už 124,5, děkuji směre. Já děkuji moc, Kubo, že tadyhle býváš takhle často, děkuji, to krásný. Čau, jsem Bongopong, tak víte naspět, Bongopongu, ale nebudu si pamatovat, že jsi pisto, no, tak těžko říct, asi ti budu říkat pisto, ne. A zastavil se, aha, vypadá to tak. Na jakou verzi MC hraješ, podpisek streamu? Tak já nevím, ty naše kočky s těma automa mají kocoura, kterýho máme teď srazil už dvakrát auto. Asi, už má jen 7 životů, no, geniál. Každopádně tedy dámy a páni, já vám děkuji za to, že jste tadyhle pobyli. Doufám, že tadyhle pobudete ještě nadále, protože teď jdeme ještě dělat něco na Triton, teda nevím ještě absolutně co, něco tam vymyslíme, snad uvidíme, těžko říct. Ale každopádně, pokud jdete někdo spinka, tak vám přeju krásnou dobrou noc, krásnou dobrou chuť. A pokud jste byli na YouTube, tak doufám, že taky přijdete někdy takhle přímo na Twitch, protože je to mnohem lepčejší. Takže pokud jdete už pinka, tak vám přeju dobrou noc, dobrou chuť a ahoj!